To je ale krásné neštěstí. Vaj Vidlák 1. října 2024. Tak nám volby v Rakousku vyhráli tamní svobodní s Herbertem Kicklem. Ale asi jim to nebude nic platné, protože rakouští lidovci a sociální demokraté mají dohromady těsnou většinu, takže mohou sestavit dvoučlennou koalici a bez svobodných se obejdou. A i kdyby to po sečtení i korespondenčních hlasů náhodou nevyšlo, ještě další dvě strany se horečnatě hlásí, že zachrání svět před Mordorem Herberta Kickla. Přitom Karl Nehammer, současný rakouský kancléř, nemá zase až tak odlišné názory. Ale to víte, dávná mediální nálepka, že svobodní jsou fašisté a putinisté, ta funguje nejen v Rakousku. Ale nechme Rakušanům, co jejich jest, ať si svoje vlády sestavují, jak chtějí. Důležité je, že další tabu v Evropě bylo prolomeno. Vyhrála další protimigrační a chcimirská strana a jestli teď nebude vládnout, tak bude vládnout příště a ještě s lepším výsledkem. Všude to dopadne stejně. Pokud se spiknete proti vítězi voleb a uděláte kolem něj sanitární kordon, tak dosáhnete jediného. Začas se stane Orbánem. Zvítězí více než z 50%, složí jednobarevnou vládu, pravděpodobně zlomí nějakého politického lůzra, udělá s ním ústavní většinu a zavede svoje pořádky. Orbán byl prostě jen první. A propo, Orbán byl o víkendu u nás v Kotlince na narozeninách Miloše Zemana. Sešel se tam s Dudou, Ficem, Pellegrinim, Vučičem, Babišem. Na sociálních sítích těch správných a uvědomělých z toho bylo velké mrzeníčko. Na narozeniny bývalého prezidenta dezoláta přijede půl Evropy a s Fialou si zatím jeho eurohodnotná kamarádka Lajnová vytírá síkel. Do toho prý Piráti opouštějí i pozice náměstků na většině ministerstvech. Ba i Olga Richterová odchází z pozice místopředsedkyně sněmovny. Jestliže jdou takto všichni a nechávají korýtka korýtky, tak se rozhodli zachránit partaj a mohou to udělat jediným způsobem. Hodně žalovat. Napráskat ty, se kterými 3 roky drželi basu. Z toho ještě Fiala mnohokrát zastříhá ušima jako zajíček ve své jamce. Vždycky jsem si myslel, že Lipavský funkci neopustí, ale zatím to vypadá, že si bývalí kamarádi kořist po Pirátech docela hladce rozdělili a na nejlepšího ministra zahraničí známého vesmíru se už nedostane. Na to, že krajské volby prakticky nikoho nezajímaly, na to, že k ním přišlo málo lidí a na to, že volby přece nemohou nic změnit, se toho změnilo víc než dost. Kdo tomu nevěří, ať si poslechne libovolný aktuální rozhovor s Fialou. Ať se ho ptají na cokoliv, tak je na první pohled vidět, že má myšlenky někde úplně jinde. Takhle vypadají lidé, co se rozvádějí. Nechtějí mluvit o tom, co se děje u nich doma, ale na první pohled vidíte, že mají ošklivé starosti. Otík Foltýn zase nemůže rozdýchat posměch z toho, že se neodvážil jít do televizní debaty s Jindrou Reichlem. A tak napsal, že je to pod jeho úroveň a Reichl je fašista. Jinými slovy, fakt se bojí slovního souboje jeden na jednoho. Dokonce i za předpokladu, že bude mít moderátora na své straně. A vyvolává to otázky, když je teď tak zbabělý, byl vůbec někdy jako voják statečný? A nebo to byly jen další keci v lampasácké kleci? Já jsem zase tento týden v Bruselu a dneska tady měl mít slyšení Mario Draghi. To je ten, co udělal pro Ursulu hentu analýzu, proč se v Evropě nedaří a proč všude vyhrávají volby dezoláti. Příčiny zhodnotil celkem správně, ale doporučil to řešit tak, že se ještě více všichni zadlužíme a ještě více půjčených peněz nalijeme do zeleného úderu. Měli ho tam dneska kvůli tomu trochu grilovat, ale Draghi nakonec raději nevystoupil. Asi má taky nahnáno. Oni jsou patrioti po rakouském víkendu v bojovné náladě. A Thierry Breton, bývalý komisař, co posílal Maskovi dopis, ať se neopovažuje odvysílat na svém Twitteru rozhovor s Donaldem Trumpem a za odměnu byl odejít. Tak tento Breton si teď vzpomněl, že Ursula má nějak moc moci a je to pro Evropu příliš nebezpečné. Jak vidno, pirátská mentalita se najde všude. Hřebíčku do rakviček přibývá, Liptardího pláče rovněž. Rajskou hudbou je mi šarapatka, silné kvílení se ozývá z jurty kazašského stepního orákula Džamily Stehlíkové. Foltýn také nevypadá, že by chtěl v nejbližších dnech vylézt ze zákopu a zase schytat nějakou palbu. Hilšer je zhrzený a obličej senátního krysíka byl na tiskovce těsně po volbách k nezaplacení.
Možná proto se včera tak málo připomínala mnichovská zrada. Většina liberálů ji teď prožívá na vlastní kůži. Už nechybí moc. Když je po volbách, tak je před volbami. Péťa si může začít stříhat metr.